Takže dorazili jsme na Track Bash Afternoon a Lukáš je nervózní ze svého prvního oficiálního závodu, co se tady pojede, ještě o tom neví. Přihlášený. Rodinný auto. Tak jeď, tamhle do řady už. Tam nikdo nečorné místo. Musíme halovat? Nemusíme. Tak, fronta na banány k McDrive. A tady All for Standa. All for Standa a Ilia. All for Standa Kára. Všechno koupíte na www.all4drift.cz. Lukáši, první to jíme zjištím. Co jsi posral, Lukáši? Učil jsem to Iliovi. Tak co? Jdu v pohodě. Se nepřásil, ale volák nestojí rovně. Tak kilometr je stejně prošel. No jo, no. Pravý devé. Tak aspoň to jako drží sokovaný. Ne, kovaný límec nebude. Ne? Kovaný bude maximálně střed. Kovaný límce se nedělají. Protože jinak by praskali. Kdyby byl kovaný, on by ti praskl a nebohnul. Takhle to jde. Posvícet a opravit. Lukáš má konečně první epizodu na Rise Delivery. Leštěnka. Tady máme 170. Kámo, 5 cm rozběhavý. 5 cm rozběhavý. To je hodně. Tak, ještě raz. Jednu stranu dvihnout koleso pod auto, druhou stranu dvihnout koleso pod auto, všetko pod auto. 22 jsem zabudol, 13 mám. A 122. Jsem ohnul tlumič. Ohnul tlumič? Mně to přijde, je to banán. Vidíš to? To je jakoby, to je tlumič, tady nic, jste se ohnul celý tlumič. Ale geometriu můžeme dohánět, ale to mi to trošku... Jo, no, ale tlumič je tyhle banán. Na to teďka koukám, že všechno vypadá dobře, ale tlumič tyhle do jesička. Nebo do... Ale možná to trošku domne. Jo, no, tak Lukáši, myslím, že rovnou objednat tady u standy HSD, All for Drift. Pro Lukáše jsem ti tam to domlouval, ten podvozek. Jo, no, druhý. Nemám tady. Že ty ostatní kilometry daj Ilia. Ilia dáváš kolegy Lukášovi, jak se nastavil. Jak se nastavil, kde škáklad na ulici. Jdi na kafe, ty jsi to povolil. Ty vole. Ty vole, standa. Ale zabudol jsem pohára, ale to nevadí. Čo to je? Catering. Kdybyste nevěděli o Offroad Drift, si můžete objednat catering na drift akci. Standa přijde, bude vám dělat kafe. O dvě kávy a 30 minut pozdrav. Kolik? Ale jsme rozběhaví 1 cm. Jeden cinťák, jo? Uh-huh. Tak já bych... Centimetr celá dva. Čo mám ještě třikrát za to, čtyři a rozběhaví. Čtyři a tady dva. Centimetr, vytož naspět, no.
Takže auto opravený, teďka tady třikrát jel Ilja, Lukáš už je vyděšený a teďka s ním jedu já. A zase ten to samý, co jsme. Jo, já myslím, že jo, že nemá smysl tady hrotit ty první dvě esička, když tě to tam rozhodí na zbytek trati. Nech mu ještě klidně víc, že teď ještě, no a je. Nebo možná ještě trošku víc. Dobrý. Takže zase tady to projde. Teďka už pojďte to hej hydro. A plnej. Kopni rozpojky klidně. Klidně kopni rozpojky klidně tady. Si chceš tady ten přelaz. Zatáčet potom hydro. Jo. To je jak na schvál. Ne, já jsem úplně viděl, máš moc velký úhel, ale nevadí, vydám. Ještě dvě, třeba. Tady to zkus, na rozkopně. Super. Zatáče. Jo. On jede tak těla. Ukázkovej, kde se nemá ta hátrka. OK. Je. A rozkopně to. Dobrý. A? Tak si myslím, že nebude to. Je co? Nálož. Už nás to neuveze ten kompakt. Tyhle je takový usmívavý vajíčko tady. jak má radost. Takže první přezouvání. Za těma pneumatiky održeli celý den. Vždycky si už říkáme, další kolo přezujeme a pořád tam je vzore. Ajaj, nemohl to pojde. Takže... Těma, tohle je pořád na Ačko, ještě úplně v topu. Krásný. Jdeme přezout a ještě něco odezdíme. To je frajer z pistolí. Nažrám po svíčkový. Padaj koně. Padaj koně. Moje škola, hodná. Tak co to jde? Je na Lukášova auto úplně v topu, vidíte dřevodekor, prostě krásný, neponičený dřevo.
Jo. Tak Lukáš to rozřezal, tak nic. To a tady to tahej. Zatáhni hydro, už tahej. Úplnej. Normál sníž, jo, píči. Lukáš, poprvé, že za tím někdo jel. Sobě tříbodový pás, doufám, že to je správně zapásen podle Aleše Síly a CDS.
už od předních kol. Se lákou. Mám si to měl z druhé strany. To? Tady v cíli. Tě standa málem předjel. Já jsem to viděl, myslím, že to bylo schválně. Jo, jo, to bylo schválně, ale... Tak to jelo to rychlejší, než jsem čakal. Lukáš to úplně zachránil z pneumatik a najednou v tu chvíli úplně si říkal, dobrý, a najednou standa za náma. A dobrý, nakonec to zachránil. Nakonec úplně libovej tandemík na závěr, ty vole. Yes. Tak jdeme uklidit bivák. Krásná poslední jízda. Super. Dal to hezký den. Ano. Můžu si nechat dvě kola. Jo. Do kufru. Tyhle ještě něco svedou. Ilio, jak bys nám shrnul dnešní den na závěr videa? Já bych shrnul to tak, že my tady naprosto máme se jako prasata v žitě. Česká republika je nejlepší místo na to, aby dělali drifty. Ne, Panenský Týnec. Panenský Týnec, tak plocha je Libova. Semka je boží, že to zorganizoval, že celý den tam stál a hledal prostě všichni. Ať se všichni krásně zajezdí, mě to pod kontrolou, myslím, že každý, kdo chtěl, tak ten si zajezdil krásně. Určitě i já, hodně. A to tak děkuju všem, kdo mi půjčoval dneska auto a kdo mi si vez jako... Ilja předávání Oscarů. Jo. A největší Oscar samozřejmě patří našemu váženému kameramanovi. To je prej ten s knírkem, ten krasavec. Přesně tak. Jo. Jinak já si myslím, že samozřejmě... Největší díky pro organizátorů, protože samotným lidem se tady přijeli. Takže Lukáši, protože... jak bys to shrnul ty? Hlavně dobrý. Ale je něco... A umíš něco? Jo. Vyjedeš Ačko už teďka? Možná jo, zkusíme to. Jedno tak, abyste... Naučil jsem se z hydro. Celý tady ten track byl kvůli tomu, aby Lukáš mohl jezdit na Ačko bokem. Žádný jiný důvod tohle nemá. Proto sem jezdíme, my tady jezdíme trénovat na Ačko. Ale něco bych změnil ještě. Ačko Cup. Něco bych ještě dodal, já si myslím, že to bylo hezký Francie ježdění, ale si myslím, že v Čechách těch Francie ježdění je hodně. Příště musí být klipače, cíl a nějaký složitější zadání. A musí být diplom pro Ilu, aby dostal za účast. Přesně tak, ať ty lidi prostě trošku víc snaží, jo? Tak jo. Lukáš, ty vypadáš celkem, že vůbec nevíš, co se děje. Jo, teda ti dám zpátky, nelíbí se mi. Jo, ty chceš hezčí? No. Ty jo, kde vidíte? Tak já nechám, u tebe to jedno. Tak jo. A hlavně on, Lukáš dneska pokřtěl auto, že? Lukáš pokřtěl auto z místa spolujezdce. Já jsem začal se, pak jsem se rozjezdil až nakonec to. No. Až když mi Mr. Handbrake ukáže, jak se má používat ručka.